asi po devátý bylo. Co? Najdete tady v dvojkách celkem 17, proto byly rozděleny na 3 skupiny. No a ty největší seriáky, to znamená startovní čísla začínající pětkou, a myslím si, že to je v drtivé většině zase tady 813, 815, 8 koli, 4 nápravy. Tady se přihlásilo celkem 10 posádek, 10 startovních čísel, byly rozděleny na 2 skupiny. Takže máme celkem 41 posádek, 41 průjezdů v každý soutěžní sekci, můžete vidět za víkend, což je poměrně slušný číslo, nebo je to takový lepší standard na víkendy, protože ono pak zase, když je těch startovních čísel, tak auto se pokusí někdy dostat zpátky vlastníma silama na kola, pak může pokračovat soutěži, pokud se jim to nepodaří. Oni dají najevo pořadateli, že končí soutěž, že to dál prostě nepůjde k pohybu, tak někdo vystoupí. Zase do správných míst. No a pak, jak už jsme říkali, vozidlo sice musí opustit soutěžní prostor, protože už je diskvalifikováno, posádka vystoupila z kabiny, jednak se nepohybovalo dobu delší než 3 minuty, takže několik důvodů k tomu, že už nebude dál soutěžit. Thank you.
pravděpodobně za mnou postává. No a jako to je
to viděli, tak ten přítel vracete, že to bylo. Takže to je ale maximální časový limit. Někdo jí to je daleko zpáženou.
první chodbě. Jo! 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 Thank you.
místo, ale takový bude místo rád.
Everestu to mě vyjede. A šlápli na brzdy a ten Mercer šel přes kabinu a rozpředu a to bylo na
velkého automobilového sportu. Velký automobilový sport podle té definice je ten, který se odehrává vozidly na spotřeby a pustiny. Všechno ostatní je, zmáčkejte ten motor, ten uslyšíte, je v něčem zvláštní, je takový nějaký jiný, něco mi tam nehraje. Pilotem jsou sehraní, protože jezdili jinou Tatru. Takže teďka budeme dávat pozor na to, je to úplně jiný auta. Je to pasážka, jak tam se chodí, ale je ta náprava. To vezenko má. To je pět. Ano. Já si myslím, že ano. Největší průser je zlobr. No proč? No proč? Protože Zlobr je ten člověk, který způsobil takovou situaci. Má tam spolu jezdce, který je neuvěřitelně šikovný, který se jmenuje Zelíčko, nikdo si vidí, o čem mluvím. Jinak Zlobr je další posádka připravená na startu do této sekce do pětky. Sekce je postavená velice pěkně a on není největší prusel Zlobr, ale největší prusel by byl to, kdyby to Zlobr projel. To by byl největší prusel. Jarda Kraulec! Bagrovali, bulldozerovali, jsme na domácí půdě a o to výkladnější je to, že ta posádka na domácí půdě se bude chtít ukázat, jak je dobrá. Nepochybuju o tom, že je dobrá. Možná není úplně nejlepší, to se prokáže teď. Zlobr kroutí hlavou. Takže uvidíme, domácí posádka. Přátelé, kdo je? Thank you.